si ukážeme, jak na mém serveru IP bude v popisku videa zamykat dveře a různé bedny, pece a jak se vytvořit rezidenci. Takže začneme tou rezidencí. Tady si vykopeme třeba blok takhle, označíme si, pak půjdeme nahoru, vlastně označíme si, tam jsme si označili levým kliknutím, dřevěnou sekyrkou, tady pravým kliknutím, pak napíšete res create, pak dům třeba, tak se to vytvořilo teďka. Pak se dá ještě udělat třeba, abyste tam nemohli ničit, takže to je res set build a false jako zakázáno stavění. Teď se vám ten flag uloží. On jich je hodně, já vám je dám do popisku. A teď bychom se asi vrhli na to zamykání. Takže já si tady dám dveře. Když chcete, aby to bylo jenom pro vás, tak napíšete lomeno c private, dáte enter, kliknete na to a teď je to zamčený. A když chcete, aby to bylo pro vás a ještě pro někoho, tak napíšete lomeno c private a napíšete do závorky ještě jméno toho hráče, takže to bude třeba, já si dám CZ a zavřu závorku. Závorka se udělá Ctrl Alt F a konec závorky Ctrl Alt G a Enter a kliknete a píše vám to, že to máte pro vás a pro toho spoluhráče. Pak když to chcete na heslo, tak napíšete lomeno c private a pak private word a to heslo. Třeba mc. Teďka kliknete a je to pod heslem mc. Tak. Pak si můžete to samý třeba u bedny, takže co private do závorek si dám třeba adgacz, zavřu a mám to zamčený. Tak a teď si ukážeme, jak by to tak mohlo vypadat v normálním využití. Tak se Sakra, je to zamčený. Zkusíme rozbít okno. Nejde to. Hráči, půjdem pryč. Ja.